Tak, co tu máme jako první? Ale homi, nejas tu mouku. Nechceš, aby ti přinesla pytlík s cukrem? Ne, Homer nebyl nějak výjimečný muž. Tati, jak bylo v práci? Dima. No tak, pojď, oblíkneš si svou oblíbenou košili. Nazdar, Homere, to jsem já, Kate, ze seriálu Night Rider. Tvoje rodina mě požádala, abych si urval chvilku ze svého drahocenného času a pozval tě na skutečně neobyčejnou. A než spolknul sousto, důkladně ho rozžvejkal a ze všech kytek měli radši otočník.